Legendy českého sportu se dnes sešly u sochy Josefa Masopusta na pražské Julisce, aby vyjádřili podporu prezidentskému kandidátovi Karlu Schwarzenbergovi. Mnohonásobná olympijská vítězka Věra Čáslavská. Volím Karla, protože to je slušný člověk. Stříbrný finalista z Chile Josef Masopust. Volím Karla, protože mu věřím. Autor nejrychlejší branky z mistrovství světa v Chile Václav Mašek. Volím Karla, protože stojí o hlas slušných lidí. A stříbrný medailista z mistrovství světa v Chile Josef Jelínek. Volím Karla, protože je populární jak v Evropě, tak v celém světě. Volíme Karla!